Čau lidi, vítám vás u dnešního videa. Dnešním videu jsme našli tohle. Kámo, potřebuju pomoc. Takže potřebuješ pomoc. Dále, pojď. Oj. Ale milénium. Hej. Ty dveře vedou asi do nějaký budovy. Hej, ty dveře vedou do nějaký budovy asi. To je ta děrovačka. Já vím. Počkej. Ne, to nebylo radši. Hej, kam? Hej, čum. Papír. Tady vidíte, že to je fakt hodně starý, protože Československo. Ale to někdo byl už. Severní Čechy to jsou. Tak si berem vole tohle. Tak Sašo. to byl tohle. Hoši, tady to někam vede. Tu tam je vybavení. Jdem. No, když jak zdeháme, jo. Hej. Co je? Kámo, to jak jdu. Hej. Haló? Knihy. Hele, Nescafe. Ale žiletka. Hej, kámo. Hej, kámo, tady jsou nějaké dokumenty. Nebo co? Halo? Nový maska. No, tady nejsme suvenír. Hej, kámo, to je mapa. Ale to je 3D asi. Kámo, nebylo to náhodou, že něco vojenskýho. Proč by tam měl na čepku? To je dopravce. Hej, bereme na sebe. Ale to se neber na sebe radši. Tam je hopík, vole. Jo. Ukaž, tam byla. Mare to neotevřeš, jinak by tady nebyla díva. Píšu, to sám. Návod na Insta... Hej, kámo, to je slovenský. Išťaláciu. A Tam je hopík, já chci hopík. počkej. Halo? Kámo! Čum! Ta truhla! Počkej, co když to budou zbraně, vole? No, takhle. To je lékárnička. Ty píču, ty papíry. Tam, počkej. Co to je, vole? Kurva. Lexus, Porsche, Masera. Hej, kámo, čum. Tady byly komunisti. Čum. Ale tady je Savo. Pásek židů. Hej, nechceš vodu po holení? Kolínská voda. Ježiši, kolinská, vole. Hej, jsem slyšel, že Saša potřebuje pastu. Kdo to byl? Jsi debil. Hej, kámo, co je to za klíč? To si beru. Tady Tohle taky. od vapu. Kamo, vapu asi v té době se nevyrábělo, viď? Tady nejsme. Tady jako... Tady je televize.
Okay. Kamo, tak to ani na kameru... More, to ani nebudu ukazovat na kameru. Hej. Poznáváte to. Hej, hoši. Co děláš, píču? Kamo, tady to začíná být krutý. Míšo. Hustý. Kamo To to... je nějaký jazycký, kamo. More. Kámo. To chci vykopnout. Hej, tak to má. Tady to je na bombení. Hele, tam jsou kanistry. Hej, kamo, tady je další truhla. Kamo, to je nějaká požární stanice byla. Hoši, Ale tam ty pornočasáky. kamo, tady je sklep. Jdem tam, Sklep, tam je sklep. Kde bychom, kámo, víš co? Já tam nejdu. Nechci najít jako Vrátíme se sem, až budeme mít ty baterky. More, tam nejdeš. More, ne. Hej. Pš. Hej, čum. Hej, kámo, to je... Ono to je ještě na bombení. Fuj, do to měl noc. Čum, ono to je na bombení. A tam záda jsou další budovy. Kolik máme času? Je... Až bude 16:26. Až bude nová, tak to. Teď jo. Kámo, víš, co to je? Nevím. To je to? To jsou nosítka. Jo. A jo, volá. Motor. Kámo, ty hasiče. To nevykopneš, kámo, to je To? tuhý. Vlastně štyť až pera. To je úplně jedno. Chcete jít do toho sklepa? No. Ne, vrátíme se, až budeme mít ty baterky. A ty? Prostě zbraň. More, to byla hasi. Hoši, jsem slyšel, že tady máte auto. Nebo co to je?